Začalo to jako idyla. Děkuju. Tak jdeme na to. Vyvolávám... Milouše Jakeše. Vyvolávám tebe, Milouši Jakeši. A nic. Hanka? Hani, ty jsi milá holka, všechno. Ale ty už 3 roky po sobě bereš 600 tisíc každý rok. Ale z nevinné hry se stal boj o život. Co tam dělá ten nahý chlap? Co jednička? Berlu schody, hluby Marty. Co ten tady sakra dělá? Kdo z vás to má takový sexy mozek? Je to jenom víno. Vážně. Je pravdu. To ale není biomasa. Za 5 milionů. No nekup to. Co tady dělá kolibřík? Já třeba zbaroval. Napij se mé limonády. Ferry? Musíme vypadnout. Zdanila si ji. Nikam vykonete. Noc oživlých politických mrtvol. Film, ze kterého vám budou běhat fráze po zádech. Nechceš bezúročnou půjčku?